Ještě předtím, než se pustíme do SQL Injection na OS Broken Webu, tak si pojďme e, zasimulovat SQL Injection, ať se do toho rovnou jako nevrhneme, ať si uděláme takovou přípravu. To znamená, když si dáte SQL Injection Training, tak e, vám tadyhle vyjede ta leta stránka, Hex, Hex Planning. tady celá řada, to znamená, můžete trénovat SQL Injection i na dalších stránkách. Nemusí to být zrovna tahle, ale ono, jako když to už to vyjde jako první, ne, tak si to vezmeme a tohle ten odkaz zase budete mít v popisku, v případě v učebnici, nebo se můžete vygooglit. A jdeme na SQL Injection, jo? jdeme si to vyzkoušet tady na té stránce, co to je. Takže kliknu a tady vidíte, že se jedná o nějakou bankovní instituci a tady máme bankovní nebo přihlášení do té bankovní aplikace. Takže tady to píše, že teda máme vulnerable jako zranitelnou aplikaci a budeme na tom trénovat SQL Injection Attack, takže útok SQL Injection. Dobře, tady máte Budíky, nebo respektive ty kroky a můžete sledovat, jak postupujeme, takže jdeme dál, jo, jsme v bodíku. Tady to píše, že tady budete mít logy, to znamená, že nám to bude vlastně vypisovat chyby. Chyby se normálně vypisují, když třeba máte aplikaci, třeba právě ten formulář s tím přihlášením a vy tam zkusíte ho jakoby rozbít, tak vám to může vyhodit právě informaci o tom, jak vypadá ten SQL dotaz, jako select, tohle, tohle, from, tady toho, to, jak jsme vlastně dělali tady na tom trenažeru, takže to je, to je výhoda a to vlastně nám ukazují tyhle ty logy. A to se může normálně stát i na klasické stránce, že vám tohle to vyjede. Někdy jo, někdy ne. Takže tady máme teda ty logy, ať vidíme, jako co se děje vlastně v pozadí v té aplikaci. A teď jdeme na to. Tady mi to říká, hele, zkus se přihlásit tady má přihlašovacíma údajema, to znamená tady má credentials. Username, user, zavináč com a password. Tak to zkusíme a zadáme. User, zavináč email.com a tady napíšete passwd password. Dokonce vám to ukazuje, co jste nám napsali, což je super a dáte login. Teď vidíte, že to píše, hele, něco je špatně, buď je špatně e-mail, anebo heslo. Tady vám to jako napovídá, že asi zřejmě nebude fungovat to heslo, dejme tomu, že email máme správně, budeme předpokládat tak ono to píše, hele, tak zkus user zavináč email.com, ten nám tady zůstal, což je super, takže ho nemusíme to psát, a password, a zatím, jak vidíte, je uvozovka. Takže tam jako vzniká otázka, jako proč tam psát uvozovky, že? Takže dáme password a tuhle tu uvozovku. Je to ta ta uvozovka, no má je klasická, jednoduchá, není nějak skosená, je prostě rovná. Takže tahle ta uvozovka, Jestli programujete, tak ji určitě znáte. Já ji píšu hned vedle Entru, respektive třetí klávesa vpravo od Lka. Jí mám. <laughs> Záleží, kdy máte vy, jako máte klávesnici. Takže jsem to napsal, OK, a dám login. A všimněte si, co se teď stalo. Teď co píše, že se stala neočekávaná chyba. A to je přesně ono. To je ten první moment, který vy se v rámci SQL Injection snažíte vytvořit. To znamená, že se snažíte tu aplikaci jakoby rozbít. Snažíte se rozbít ten SQL dotaz. Okay? A tady dole vám to píše, hele, uh, uh, hledáme usera v database okay, a tady nám to vyhodilo tu chybu. Takže pojďme se na ní podívat, co to je, co to je za chybu. Takováhle chyba se vám někdy může ukázat i na stránce, přímo jako by, že, že se plus, máte formulář a prostě tahle chyba se vám na té stránce objeví, pokud to není vohlídaný. A teď v čem je jako problém? Nezapomeňte, co jsme tam zadávali. Jo? Nezapomeňte, že jsme tam zadávali d a uvozovku. A právě v ta uvozovka je klíčová. To znamená, když se podíváte, tak tady nám to píše, jak ten příkaz vlastně vypadá. To znamená, vyber mi, všechny sloupečky z tabulky users, všimněte si, už víme, že se to jmenuje users, víme, že používají tabulku users, to je velice důležitá informace, kde e-mail se rovná, a teď vidíte uvozovka, user e-mail uvozovka. To je v pohodě, tam jsme jako žádnou uvozovku nepsali. A zároveň password se musí rovnat tomu pass s který jsme zadali my. Jenže my jsme to zadali, včetně uvozovky. A všimněte si, jak vlastně, kdybych třeba zadal heslo test, tak tady bude napsanej mezi těma uvozovkama jenom takhle test, mezi první a to poslední. Bude prostě napsaný test a je to v pohodě úplně. A je to vyhodí, že to není správný heslo. Ale tady, my jak jsme tam nadspali tu uvozovku, tak to znamená, že tohle je otevírací uvozovka, pak je heslo, tohle to je uzavírací uvozovka a on říká, hle, a co je jako tohle? Co je jako uvozovka li limit 1? Tenhle limit 1 slouží proto, že když máte nějaké výsledky z tabulky, tak vy můžete říct, kolik těch výsledků chcete, jo? takže když jenom tady ukážu, jo? takže tady máme třeba tu tabulku customer, no a vy tady můžete říct, hele, mám tady, kolik to má výsledků, 8,91, jo, tak vy třeba jenom řeknete uh, limit 10, jo, dám run, Jenom tady pozor na to, že mám pocit, že tady to ty limity nebere, jo, ta tabulka. Ale tady jde jenom o to, že vám to prostě místo 91 řádků vrátí prvních 10, jo, o to nám jako jde. Takže tady, tady vlastně, kdyby tam bylo víc e-mailů, tak ono to bude, nám vrátí jenom ten první, jako s tím prvním řádkem si to bude hrát, jo, na který narazí. Kdyby pro případ, že by tam vlastně těch e-mailů jako bylo, bylo víc, stejných teda. Jo, takže to limit 1 pro nás není jako zase tak podstatný. A teď nám jde vlastně o to, že jsme to tímhle tím právě rozbili. Ano? A to je právě ten point. Takže vidíte, application crashed with unexpected error. Co by to mohlo znamenat? Tady pro vás je strašně důležitý to, že pokud my jsme to rozbili tou uvozovkou, tak to znamená, že ten systém vidí naší uvozovku, kterou my jsme zadali sem jako password uvozovka, jako uvozovku. To znamená, že on ji nějak neodstraňuje, nenahrazuje a tím pádem je velká pravděpodobnost, že ten systém bude zranitelný na SQL injection. OK? A to je pro nás důležitý. To je to zjištění, proto jsme nám tu vozovku spali. Takže jdeme dál, tady mi to píše, že tady máme ten error log, jasně, že to máme přečít, to jsme si jako udělali, a tady e, nám to ještě pomáhá v tom, že nám to ukazuje sestavený ten SQL dotaz. to je co, co vidíte vlastně podobně tady, jenom tady je to v trošku přehlednější podobě. Pochopit, tohle to v praxi mít nebudete, jo? Takže jdeme dál. No a teď zkusíme to znova, jo? Všimněte si tady ten limit 1. E, jakou to má barvu? Limit je prostě šedej a ta jednička, protože je to číslo, tak oni mají žlutou nebo oranžovou. A teď vy opět tady máte zkusit pasasovo ORD. A vlastně dospějte k tomu, co jsme si říkali. Password, uvozovka. Jo? A já ji smažu. Všimněte si, když tam tu uvozovku nenapíšu a dám jenom password, tak to funguje normálně. Takže tenhle ten username, tenhle ten password a limit 1. Ale všimněte si, když tam tu uvozovku napíšu, všimněte si, jak ten limit 1 změní tu barvičku. Vidíte to? Jak najednou, on tomu prostě přestal rozumět. On vlastně neví, co je nějaká uvozovka limit 1. Tohle je pro něj ta základní hodnota. Ale uvozovka limit 1, on prostě neví. Jo? Takže tím jsme to vlastně rozbili. Ano, to je to, co, to samý, ten samý závěr, který jsme viděli tady, jo? nebo jsme si o něm říkali. Jo? To je to samý. Prostě to rozbijete. Tak, tady to říká OK, rozbili jsme to. E, takže to indikuje, že teda je to náchylník SQL injection. To jsme taky říkali, protože to naši uvozovku vidí jako uvozovku, jo? což je naše výhoda. A teď oni říkají, hele, tak zkus user email.com, ten je tady, ten nás tolik netankuje, ten předpokládáme, že je správně. A teď napiš uvozovku mezeru or, mezeru jedna rovná se jedna e, pomlčka, pomlčka. Vy si říkáte, a proč jako? <laughs> proč psal něco takového šíl, takhle šíleného? Pojďme si to schválně ukázat. Pojďme to nejdřív napsat, jo? Takže uvozovka mezera or, mezera jedna rovná se 1, a teď je tam pomlčka, pomlčka. A ty si říkáte, že jak pomlčka, pomlčka. Takže pojďme si to rozebrat. Jo? Pomlčka, pomlčka je prosím vás komentář. Ano? To znamená, že já když tady před to, no když dám run, tak mi to vybere tu tabulku, ale když dám pomlčka, pomlčka, tak vidíte, jak se to zbarví do zelena, to znamená, že to bude tenhle ten příkaz ignorovat, protože to bere jako komentář. Ano? Vidíte, nic se nám nevrátilo. Jo? To znamená, že často se to používá na to, když si chcete napsat třeba nějakou poznámku, jo? Třeba výběr, já nevím, sloupečku z tabulky Customers, jo? Je to prostě jenom komentář, který si prostě ten systém, ten systém nebude všímat, jo? Takže takhle děláme komentáře, OK. To znamená, že když tam dáte pomlčka, pomlčka, tak vlastně to, co je zatím, je brané jako komentář. Vidíte, jak ten limit jedná, včetně té uvozovky, je šedý? Jo, takže tím pádem tohle nám odpadlo, tahle ta část. OK, dobře. A teď, co je jakoby ten zbytek? To znamená, my tady máme e-mail je user@email.com, normálně obalený v uvozovkách. OK. A teď, proč tadyhle je ta první uh, uvozovka? Ona je tam proto, protože nejdřív následuje ta jejich uvozovka. Jo, bacha to. tohle je jejich a tadle ta je jejich, jo, takže my tam dáme tu naší, to je tadle, tím pádem to uzavřeme, jakože password je prázdný string A potom to říká nebo jedna se rovná jedný, jo, a zbytek je komentář, takže to nás nezajímá A teď, co to jako znamená, jak to ver funguje, no ono to vrátí všechny sloupečky z tabulky users ve chvíli, kdy to ver skončí jako pravda, že jo aby tady máme a zároveň. To znamená, obě dvě tyhle ty části musí skončit jako pravda, ale my neznáme to heslo. Jo? Takže email rovná se user email com, předpokládáme, že to známe, takže to je vždycky pravda. OK, to tak předpokládáme. A zároveň tohle to musí skončit jako pravda. E, teď koukáme, já jsem tam napsal. To má být jedna. <laughs> tak. E, tohle to má skončit jako pravda. To, nebo tohle to. Jo, a to znamená, my neznáme ten password, takže my říkáme, hele, E-mail musí být různý e a zároveň password je buď prázdný, což není, jo, to, asi nes, to je nesmysl, že jo, a to nás nezajímá. Nebo jedna se rovná jedný. No a vzhledem k tomu, že jedna se vždycky rovná jedný, no tak tohle to bude splněný vždycky, že jo, tohle to where. A ono nám to vrátí ty výsledky. Jo, doufám, že je tomu trošku rozumět. Jak říkám, kdybyste měli, jestli máte za sebou většinu toho SQL kurzu, který se vlastně v tuhle chvíli tvoří na kanálu, tak je to pro vás určitě asi líp pochopitelný, ale takže nezapomeňte, jejich uvozovka, my napíšeme naší uvozovku, tím pádem to ukončíme, že password je prázdný string, nebo jedna se rovná jedný. Jo? A protože jedna se vždycky rovná jedný, tak tohle to je pravda, tím pádem tadyhle je nebo, jak jsme říkali, tady u toho simulátoru, když jsme měli nebo, tak stačí jenom, že jedno z toho je pravda, že jo, buď to, nebo to. Takže když jenom tohle to je pravda, ta jedna se rovná jedný, tak tohle to je celý pravda. No a tím pádem tohle je pravda a zároveň tohle je pravda, takže tohle to se splní to ver a ono nám to vrátí všechny ty výsledky z toho users. Jo? Tady je to pochopně trošku zjednodušený, protože si všimněte, že když dáte další, uh, dal jsem další, já jsem možná nedal login, jo, když dáme login, tak nás to jako pustí dovnitř. Ve skutečnosti by nám vyjela tabulka s, s těmi přihlašovacími údaji. Jo, protože bychom vybrali prostě všechny sloupečky z té tabulky, jo, kde ten e-mail se rovná tady tomu, tak tím pádem by nám vyjeli jakoby všechny sloupečky, byl by tam e-mail, user e-mail a vedle toho by bylo napsáno password je tohleto, jo, a byli bychom tam a měli bychom ty, ty údaje. Tady pro ten user zavináč email.com. Jo, doufám, že, tomu rozumíme, takže ten jeden řádek by nám vlastně uh, mohl moh věct, jo. Jo, vyjede nám jeden řádek, například on to pořád bude brát e-mail uh, jo. Jo, takže vidíte, že jsme se vlastně dostali dovnitř, jo, dostali jsme se dovnitř do té aplikace a jak říkám, to není jako o tom, že by nás to jako rovnou přihlásilo, spíš nám vyjedou prostě přihlašovat, nebo vyjedou nám data z té tabulky, jo, z té tabulky users. Jo, v tomhle případě data pro, to, pro ten user email.com, com. Jo? Ale my se pochopitelně, našim, naší snahou je, aby jsme se dostali k celý té tabulce users. Jo? A na to se postupně podíváme. Tady šlo pro vás jenom o princip. Jo? Proč je tam ta uvozovka? Proto to lidem často dělá problém pochopit, proč se tam jakoby, ta jedna uvozovka píše a už tam není třeba žádná druhá. Jo? Tak doufám, že jste to tady viděli, že to bylo pochopitelné, Vyzkoušejte a uvidíme se u nás v videa.